Hospodo, 4 kousky. Hospodo, 4 kousky a platím. 4. kousek, pane Hostinský, a zaplatím. Správně, pánové. Slosování bude co nevidět. Jasně. Zítra jsme tu zas. Aby ne, každá účtenka se 4 pivy Lobkovic je slosovatelná. Dejte si ve vybraných hospůdkách 4 kousky vašeho oblíbeného piva Lobkovic a můžete vyhrát kartony plné piva zdarma. Lobkovic. Dej si 4 a vyhraj karton.